A jako první si pustíme jediný zápas MMA, který vám dnes večer napítneme, ne jediný, který se tam odehrál. Michal Lamacký nastupuje jakožto první do ringu a jeho soupeřem bude Martin Mihálik z Fardžimu Banská Bystrica pod trenérem Martinem Pelákem, který je hlavním promotérem a tělem i duší se svojí krásnou ženou Youngbloodu, jakožto série turnajů. Mihálik 22 let, 4 vítězství, 6 porážek, 184 cm, Lamacký pouze jeden zápas a v něm vítězství. I když k Lamackému máme ještě i jinou bilanci, že má celkově 8 zápasů, 6 vítězství, 2 porážky, takže uvidíme, která z nich bude pravdivější, co se výkonu dotyčného týče. V tuhle chvíli se Lamacký docela dobře ubránil pokusu o takedown a navíc zkouší nasadit škrcení, které ale není vůbec jednoduché. Mihálik tam má pravou ruku. Teď drobné koleno. A pokus Mihálika dostat Lamackého pod sebe, který se v tuhle chvíli nedaří na Lamacký Jetsam Gymu Brno. Pod trenérem Martinem Karajvanovem v tuhle chvíli z MMA a Thai box týmu, který docela šlape, především díky své hvězdě Jiřímu Procházkovi, který nedávno získal titul šampiona GCF, což jste koneckonců mohli sledovat v našem magazínu. A znovu pokus o to utáhnout Mihálika, tentokrát to vypadá na daleko lepší, ano, a už je odklepáno. Na daleko lepší situaci. Uvidíme to určitě z druhé kamery. V podstatě se zdálo, jako kdyby to už tím prvním neúplně dotaženým takedownem vlastně Mihálik prohrál. No a tady vidíte, tady už to bylo úplně čisté a jakmile do toho zapojil záda a vlastně celé těho do té páky, tak Lamacký předvádí rychlé vítězství v prvním kole.